Ahoj, tady Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc leden. Tak jsem rád, že se opět potkáváme. No a já tady mám už připravené karty jak nahoře, tak dole a budu si je tady chvilinku míchat. No a uvidíme, která karta nám dá to společné téma. O čem to pro nás všechny bude? No a pak samozřejmě při tom vašem výkladu pro to vaše znamení a ta karta tam bude přítomná, bude to ovlivňovat, bude to modifikovat, řekněme to takhle. U někoho možná míň, u někoho možná víc. Já to nebudu nějak manipulovat. Máme tady kartu konzílie, ale máme ji v obrácené podobě se na to podívat. A konzílium je jakýsi výsledek. Vezmeme to od začátku. Když by karta stála v normální poloze, princip nahoře by byl dohled učitele, princip dole vzpomínky na pravěk, spojením by vznikla určitá zvědavost a výsledkem by bylo konzílium. No, ale zdá se, tím, že tu kartu máme v obrácené poloze, že se nepodaří dojít k tomu konzíliu, k něčemu, kde se mám s někým na něčem dohodnout, kde má být něco stanoveno, řečeno, nemusí dojít k tomu setkání odborníků, mi ještě chodí říct. A když si to vezmu od počátku, tak se mi zdá, že v tom lednu to je jako kdyby chybějící element učitele. Chybějící element toho, kdo dohlíží. A ten chybějící element toho, kdo na mě dohlíží, ve mně vyvolává zmatek, nejistotu. Není tam pevnost, není tam vnitřní řád. A chodí mi, že třeba, a to nemusí být ještě spojený s tím, že chodíte do školy nebo do práce, kde máte nějakého supervizora, to může být čistě nějaké vnitřní nastavení, jo, kdy celou dobu tam vedle vás někdo stál. Mohla to být matka, mohl to být otec, mohl to být bratr, mohl to být přítel, který vás nějakým způsobem dobře znal, který vás nějakým způsobem vedl. Neříkám, že vás vodil za ručičku, ale vlastně tam byl jako ten dohlížitel a ten tam najednou není. A vzpomínky na pravěk tady představují energie, které ve mně vyvolávají pocit ohrožení. Já si na něco rozpomínám, někam mě to energeticky vede, někam mě to energeticky táhne a já tam najednou necítím bezpečí. Když jsem měl někoho po boku, někoho, kdo na mě dohlížel, tak to bylo pro mě téměř jako samozřejmé, že jsem v těchto energiích mohl být a najednou tu odpovědnost mám já sám za sebe. Tudíž zvědavost je určitým způsobem limitovaná. Já mohu být zvědavý, ale nemusím teď mít chuť tolik riskovat, jako když vedle mě stál někdo, kdo mě celou dobu jistil. A protože nejsem dostatečně zvědavý, nepodněcuje to ve mně ani chuť tu věc dál rozvíjet. Poradit se o té věci s někým jiným. Vlastně si teď jedu na svém písečku. Takže ta karta konzília v tom obráceném postavení vlastně poukazuje na to, že nemáme dost odvahy sami za sebe a že velmi rádi předáváme odpovědnost někomu jinému. A ten leden najednou z ničeho nic ukazuje, že to byla jakási chiméra, že jsme si celou dobu mysleli, že ten druhý tu odpovědnost za nás převzal. A hle, my jsme najednou nějak mimo mísu.
my najednou zjišťujeme, že ten druhý za nás celou dobu tu odpovědnost nenesl, jenom jsme si to mysleli. A teď narůstá ta hrůza a překvapení z toho, že já jsem v tom sám a že mi nikdo nepomůže. A dohled a konzilium už tu je potom jako takový soudce, spíš než rádce. Najednou jsem vystavený tomu, že půjdu do nějaké konfrontace s něčím, s někým, přičemž jsem si celou dobu myslel, že to se mnou nějak jako proberou. Ale já jsem vlastně stavěný už do pozice, tak jsme si tě pozorovali a tak jsme zjistili, že. Teď to ještě neříká, jak to dopadne. To se nám možná ukáže v těch dalších kartách, které tu budeme rozkládat. Já ty karty nebudu nějak tlačit, buď se k tomuhle tomu tématu vyjádří, anebo ho minou úplně obloukem. A mám jenom takový dojem, že na druhé straně teď sedí někdo. Někdo, kdo celou dobu skutečně spolíhal na to, že mu někdo dává ochranu a řešil na to, protože tam s tím kalkuloval. No a teď se bude muset postavit sám za sebe, převzít si za všechno tu odpovědnost. A ještě mi chodí, možná mu už nikdo nevěří, že neví jak. Bude tu takové zjištění, Ježíši, Ježíši, já už jsem duchovně dospěl, já už mám i duchovní odpovědnost za to všechno. Takže z tohoto pohledu, pro takové ty zaryté materialisty, to bude docela šokující měsíc, jak se to bude vyvíjet. Pro ty, kteří jdou duchovní cestou, to bude takové uvědomění, tak jsem se tady přešlapoval dlouho na tom svém malém písečku a zjišťuju, že budu muset teda nějak jako jinak. Je to takové, takové trošku trapno, jakože ješiši, ješiši, to jsem si myslel, že to mám teda nějak líp. Což je ale zase na druhou stranu lepší, než to mají ty materialisti. No a pak, co ty ostatní, co necítí, že by byli ani tam, ani tam. A možná, že přirozeně si uvědomují a uvědomovali si to celou dobu, protože samozřejmě i nějací odpovědní jsou, že to není, že by byli všichni neodpovědní. A tak tam mohlo být to uvědomění a sakra. A ten učitel mi prostě chybí a já budu muset do toho všeho nějak víc jako šlápnout. Budu muset se víc postavit sám za sebe, budu potřebovat být přeci jenom víc odvážnější. Jo. Možná, že u někoho tomuhle uvědomění už došlo koncem prosince. No a v tom lednu to dosedne na to správné místo. Jo, no tak je to tak, jak jsem si myslel. No je to teda síla, no, ale budu muset jít teď takhle dál. Takže paradoxně ten leden nám nepřináší moc jistoty. Já myslím, že všichni budou v takovém tom novoročním opojení, jakože nový rok, ale vlastně to probuzení tou realitou bude o to, co se mi říct, štědřejší. No. Takže tak. Zvědavost, u ní mi tady ještě chodí jako nebýt příliš zvědavý. Jo, víte, kam zavede zvědavost myš. Třeba koč se do náručí, že jo? Takže pozor, pozor na to, nebýt přes příliš zvědavý, nechtít přes příliš vědět. A také nespoléhat na zvědavost druhých lidí, že druzí se zeptají, druzí budou chtít vědět. Tady cítím takovou energii, jako, že to bude ještě nějak jako ututlat, když se nikdo nezeptá. Že i tam je kalkulace s tím, nebo kalkul, spíš kalkul s tím, že ten druhý se nezeptá. A nebo naopak, že se zeptá. Bude to dost jako o egu, ten leden. Úplně cítím ohrožující energie pro někoho v tom smyslu,
a že se bude třást ten základ, jako všechno kolem první čakry. Ale paradoxně, konzílium je žluté, což je třetí čakra, to je to sebeprosazení, to je ta vůle. No ale tady najednou zjistíme, že to je málo. Že tahle energie toho, té sebejistoty je příliš jako křehká, vlastně falešně vybudovaná v porovnání s tím, jak teď se otřásá ta jako první kořenová čakra, která prověří, nakolik to sebevědomí bylo falešné a nakolik bylo slibné. No, takže... Jo, necháme se překvapit, co říkáte. Pokud byste někdo potřeboval, jsem pro vás k dispozici, lze si objednat RP pohotovost, nebo e-mailovou konzultaci, nebo mě můžete navštívit v Desné v Jizerských horách, kde poskytuju osobní konzultace. Pak jsou tu ještě videovýklady a můžete zvolit nějaký pěkný dálkový proces, nebo roční školu, nebo dálkovou péči, dálkové zasvěcení, cokoliv, co vám přijde, tak se neváhejte na mě obrátit. Tak a teď pojďme na ten výklad. Ještě malé oznámení. V mnoha videích tohoto siderického kompasu jsem zmiňoval, že budu natáčet pořad, který se týká modlitby a manifestace přání. Toto video jsem po dotočení všech siderických kompasů připravil, natočil a je nyní k dispozici a odkaz na něj najdete v popisku tohoto videa. A teď už si užijte svůj výklad. Srdečně zdravím, vítám vás u vašeho čtení. Pojďme se spolu podívat na to, jak to máte. Tak teprve u vás mi přišlo, že, a to už jsem teda udělal 9 výkladů, teprve u vás mi přišlo, že tohleto video siderického kompasu bude ještě obsahovat jednu část, která se týká manifestace přání, protože to tady vycházelo ve výkladech pořád dokola. Pořád jsem oznamoval, že teda něco natočím, tak mi teď přišlo, že to bude součástí siderických kompasů a já to udělám pak i jako samostatné video. No, whatever. V každém případě zmiňuji to, že teď mi to vlastně přišlo. Tak, pojďme se podívat, ale jak to tu máte vy a co vám vyplyne tady. No, když se dívám, s čím vykračujete do nového roku a co je jako pravda, je, že se ještě díváte zpátky do minulosti a analyzujete si ten rok 2019, abyste něco neopomněli, abyste něco... ne ani tak nepokazili, naopak, vy tam chcete najít něco, co jste pokazili a chcete se z toho poučit. A chvíje se vám z toho úplně ta korunka, kterou má tady ta královna mečů na hlavě. Ta se úplně chvíje, jako když do ní cinknete takovým tím, jak se tomu říká, u očního lékaře vám tím cinknu a zkouše, jestli dobře slyšíte. A taky se to používá na terapii, no teď si vůbec nespomenu. No v každém příkladě takhle se chvěje ta korunka a řekl bych, že vám může na vaše korunka, korunní čakra se tak jako chvět v tom lednu a může jako brnět a budete si říkat, co to je. Je to právě potřeba se ohlédnout zpátky, najít tam ty chyby, vytáhnout je a poučit se z nich. S tím vy vykračujete. To, co proklamujete, je zajímavé, že tady máte kartu proklamace. Tenhle ten císař tady nafrká věcí, tady ten prout
tmavě fialový, který se mu dere od úst, nevím, jestli to dobře vidíte. Tak to je všechno, co on proklamuje, říká, říká to nahlas. Ale bohužel realizuje pravý opak, jo? Realizuje chudobu, nedostatek, takže to není jako energie manifestace, je to energie nějakých přeludů, řekněme to takhle. On má žezlo, on by mohl jako vládnout, ale nějak se míjí jeho záměr s tím, čemu vládne. Takže tady vy máte, proč byste měli projít tím nadcházejícím videem. Tak, když se dívám, co kopírujete, tak něco, co je trendy, ale co už dávno trendy není. Já nevím, jak bych to líp popsal. Vy, jako kdybyste řekli, ale tohle to je trend, ale vlastně to trend není, že to vy jenom máte za trend, ale trend to už dávno není. A o to, o co přicházíte, jsou loajální zákazníci, kteří při vás stáli delší dobu, šli s vámi i s určitou setrvačností a teď prostě nazdar, jako tomuhle už neuvěřím, na tohle už neskočím. Je to prázdný přísliby. A to, co se zakončuje, se skutečně zakončuje. To je hodně zajímavé, protože tahle karta nám vlastně padá na zakončování a svět je o zakončování, jenže ho máme obráceně, takže ono se to zakončuje jenom ne tak, jak bychom si představovali. Hodně věcí v online světě se zakončuje, do něčeho, do čeho jsme dali hodně energie, práce, do webových stránek, do facebookových stránek, do nějaké komunity. Končí to, lidi mi dávají vale, jo, odchází, protože jsem myslela, že jsem trendy, ale nejsem trendy. A o to by ani tak nešlo, jestli jsem nebo nejsem trendy, ale jde o to, že to, co jsem proklamoval, není to, co jsem pak udělal. To, k komu vy předáváte odpovědnost za něco, za vztah, třeba právě k těm klientům, tak jsou jako vyšší síly, jako no, se to vymklo z kloubů. Jako, ale i přesto za to máte odpovědnost. No, ono se to jako zakončilo prostě, ale vy za to máte odpovědnost. A i kdyby jenom duchovní, zavzdali jste tomu příčinu. To, co od vás, co o vás druzí zjistí, je, že jako v uvozovkách nejste pojištěni, že tak on něco takového dělá a nemá zadní vrátka, tak on něco dělá a nemá pojištění tady na zranění. Je tady předávání odpovědnosti ku příkladu desítka mečů. Je to karta násilné smrti, násilného konce a mě tam chodí předávání odpovědnosti jako vyšším silám, přičemž ta karta druzí zjišťují, že jsem se jako neinformoval dopředu, že to místo je nebezpečný. Nebo že ta cesta je nebezpečná. A on si tam klidně jel. Prostě si to tam rozfrčel z kopce dolů. A pak teprve zjistil, že dole je obrovská zatáčka, nevybrali a naboural. Něco jako, že když teda plánuju nějakou soutěž, například mi teď chodí, tak si projdu trasu, projdu si všechny stanoviště, a podívám se na možný nebezpečí, ale rozhodně nenaplánuju tu soutěž tak, jakože vyberu trasu na mapě, vůbec ji neprojdu, pošlu tam lidi a pak na to pošlu účastníky. To by bylo zřejmě varování pro všechny, kteří plánují nějakou trať, sjezdovou trať, pěškařskou trať, bobovou trať, já nevím, na skokanských můstcích něco. No v každém případě tady je takové velké jako varování, že by to chtělo, co plánuji, projít fyzicky a zjistit možná nebezpečí. Než se něco stane a já budu se vymlouvat, než to zjistí druzí, jaký lempl jsem. No a když se ptám, co mám dělat, no tak to tak skutečně je, zjistit možná nebezpečí. Tadyhle pan Rohlíček leze po těch mečích, tady
chčije se mi s prominutím chce říct, chčije jak z konvé. On klouže po tom meči, do toho ty mraky se tam ženou, on nevidí dopředu, už mu nezbývá moc energie. A to mi přesně připomíná třeba Hanča a Vrbatu, že jo? Jak prostě někde tamhle umrzli. Takže co máte teda udělat? No máte dobře zvážit svoje síly. Zvážit dobře svoje síly, jestli na to vůbec máte taky. No jo, tak on si hrál na mladíka a prostě jako myslel si, že to zvládne a zjistil, že už mu je 40 a že tady ho bolej záda a tadyhle prostě mu vypověděli službu. Tak on si dělá, že tadyhle bude dělat záchranáře a rupnou mu záda při prvním výjezdu. Jo, jako ne, je tady hrubé opomenutí jako svých možností sil, zhodnocení celé té situace. No teda já vám nevím, to mi až k vám nepřijde jako zrovna vy, pany. Toto je duchovní zbraň vaše. Je to hodně zajímavé. Duchovní zbraň je něco, co bych měl vlastně udělat jako v duchovní sféře. Tady je to stahnutí do sebe, přemítání, je tady takové zpytování. Zpytuji své chyby, protože mi chodí, že i pro mnohé z vás to je zpětný pohled. A zase vracíme to do minulého roku. Možná, že minulý rok jsem tohleto všechno vlastně prožil. Možná se mi tohle minulý rok stalo a já to mám revidovat. A já z toho mám pro sebe něco vyvodit. Abych to nemanifestoval v ještě horším. Podíváme se, co na to zlatý kartopád. Jistota, stabilita. Finančně se ti bude vést dobře. Jaká byla tvoje otázka? Ptá se karta. Zeptej se znovu, anebo později. Teď. Není ta pravá chvíle. No, je tahle karta jednoduše vyjadřuje, že ano, vést se vám finančně může, ale vůbec nemáte ponětí o tom, jaká je pro vás důležitá otázka. Možná, že jste k tomuhle výkladu ani nešli s tím, že byste nějakou otázku měli, a nebo byla dost vágní, nebo nebyla dost upřímná, nebo nebyla dost, a doplňte si sami, ta karta říká, že se máte zeptat znovu, a pak si pustit ten výklad znovu, anebo později. Třeba až si projdete tu poslední část. Teď není ta pravá chvíle. Možná, že příští měsíc se něco u vás ještě pohne. No tak uvidíme, uvidíme. Držím palce. No a teď šup do další části.